Prohlédnout si interiér vozu zdravotní záchranné služby, vyzkoušet si, jak to vypadá v kabině hasičského vozu a mnoho dalších dobrodružství čekalo na všechny děti, které ve středu 27. června zaplnili Valašsko-Mezříčské náměstí. Hurá děti bezpečně na prázdniny je už tradiční akce a má velmi dobrou náladu z toho důvodu, že v podstatě je symbolem té přicházející dovolené, volna, prázdnin a těch nejhezčích měsíců v roce, takže musím říct, že tu akci mám ráda. Myslím si, že je smysluplná zejména z toho důvodu, že je zaměřená na děti a upozorňuje na to, že ač se blíží prázdniny a je to období radosti a zábavy, takže je třeba být opatrný a dávat si pozor na řadu věcí a taky nenásilně seznamuje s určitými prvky toho integrovaného záchranného systému a tak dále. Komise BESIP si připravila hry a soutěže pro děti. Pro děti je taky k dispozici skákací hrát, představí svou činnost Národní síť podpory zdraví a dopoledne jsou pozvané mateřské školky a odpoledne je tato akce pro veřejnost a pro družiny ze základních škol. Předprázdninová akce pro děti, podpořená programem Zdravé město a sociálním fondem Zlínského kraje, se ve Valašském Meziříčí konala již po páté. Trošku se už stalo tradicí, že mateřské centrum podporujeme, a za to dostaneme pozvání na takovouto krásnou akci, kde tu podporu můžeme předat, ale hlavně si užijeme tu radost s těmi dětmi. A já jsem úplně překvapený, jaké mají znalosti. Prostě jsou to děcka v mateřské školce a tady u dopravních předpisů nestačila paní ani pořádně dočíst možnosti a ty děcka okamžitě odpovídají. Takže je vidět, že se jim rodiče, ale hlavně v té školce věnují. Zlínská delegace ani tentokrát nepřijela s prázdnou. Mateřskému centru věnovala šek na 15 000 korun. Tyto peníze budou využity na nákup vybavení a hraček do mateřského centra. S jinou formou pomoci mohou pracovníci centra počítat i ze strany Mezříčské radnice. Teď třeba jim se pokusíme zprostředkovat prostory, které by mohly fungovat možná více nebo s jakousi vizí možného rozvoje, takže určitě ta pomoc a podpora ze strany města je a bude. Prázdniny jsou už za dveřmi, nechť jsou pro všechny děti pěkné a hlavně bezpečné.